Čau lidi, vás tam u nového videa a dneska tady máme novou reakci. Ano, máme tady opět novou reakci po za krátké době, ale Tate viděl po pár měsících, možná po dvou měsících, po měsíci, něco takového, viděl nový track. Nebudu počítat to, že vlastně před nedávno vydal album Kontrast, který vydal 3. března, což je docela jako zajímavý, že to vydal takhle rychle po sobě nový track. Každopádně má to být drill a track se jmenuje Čas se mění. Má to 3 minuty 19 a co bych vám k tomu řekl? Řekl bych vám k tomu asi jenom to, že od Tatea vím, že by to mělo být něco jako nech mě nadechnout akorát v drillu a ne až tak smutný, takže jdeme na to. Takže já stejně dám sluchátka a neřešte to, že mám na sobě kšiltovku, které jsem vlastně na hovno a nechtěl jsem jí prostě točit s blbýma vlasama. Takže čas se mění. Samozřejmě dělal to ve studiu Sonus u Kejna, takže kvalita zaručená. Jdem na to. Na sebe, všechno jsem dal, chodil po hůdu, nikdy ne sám, little boy jsem byl velký sny, dream come true, časy se změnily, doteky první kiss pak track, svěcená voda a jindy zas jet, ochutnal jsem všechno a teď musím znovu hledat pod nátlakem vlastních slov mých věd, není to easy, problémy někdy se množí, prostě před očima nezmizí, říkám si dejchej, všechno se změní, bude to bolet, pak z toho vyskočím, jak bungee jumping odrazím z toho bodu mrazu, na kterým si právě teď stojím, chci jen vzít myšlenky svý, potom je spojit. Teď seš to ty, rok a půl už spolu sdílíme naše cesty, všechny questy, my dva jsme tým, já jsem tvůj Joker a ty Harley Quinn. Trochu šílená, ale vždycky moje, přesýpací hodiny nahoře, pak zase dole. Přesýpací hodiny nahoře a pak zase dole, tak to je nejspíš, nebo beru to tak, že to je nejspíš odkaz na track Písek do hodin. Joker a Harley Quinn, to je asi odkaz zase prostě na ten novej Jokerův film Deux de Folie, nebo jak se to jmenuje, Deux Folie. No, nebudu to někdo zvedat, ale prostě chápete, ten druhý Jokerův film asi víte. Točil jsem na to reakce, myslím. A nebo, ne, točil vlastně, sorry. Ale asi víte, co myslím. My dva jsme tým, já jsem tvůj Joker a ty Harley Quinn. Trochu šílená, ale vždycky moje. Přesýpací hodiny nahoře, pak zase dole. Prožil jsem toho fakt moc a nevím, jak s tím mám naložit, jak asi uložit. Na popel spálený a všechno je pryč. Nepotřebuju nic a zároveň to chci vrátit zpátky, propitý pátky. Ty seš hot, vy všechny jste krásný. Radši složem nevyhasnu všechno, co mám, dám ti to než jednou zasnu. Babe, se mnou si OK. Babe, s tebou jsem OK. Babe, se mnou si OK. Babe, s tebou jsem OK. Babe, se mnou si OK. Babe, s tebou jsem OK. Babe, s tebou jsem OK. Koukám za sebe, koukám se dopředu, šílenej drive. Nechci mít vůbec nic, dej mi prosím chvíli klid. Já potřebuju to, tam kde ostatní hledají, tak nenajdou. A tam, kde dřív byla parta, teď konce ve dvou. Prosím, nech mě spát, potřebuju oraz, takže dobrou. Dobrou! Jediná máma při mě stála, říkala hlavu nahoru a neboj se stáda. Díky ní lepší jsem a věci řeším s úsměvem. Mrzí mě, že lidi se zajímají víc o tebe, než aby se zajímali sami o sebe. Máš kámoše, něco se povede, hele, máš známýho dávno, ne kámoše. Říkali, že život není fér, představ si, že ho jen tak hodíš do koše, jak šipkou do moře a říkám stop, zbavit se retuše. Čas sám sebou svázaný, ale pro tebe bych umřel, nemůžu být nikdy bez tebe. Babe, se mnou si OK. Babe, s tebou jsem OK. Babe, se mnou si OK. Babe, s tebou jsem OK. Babe, se mnou si OK. Babe, s tebou jsem OK.
takže tady to byl Tate, Časy se mění. Hele, track je OK, track se mi líbí, je v pohodě, ale čekal jsem, že tam bude víc lyrics, než jako jenom, než vlastně, takhle, ten track a lyrics jsou OK, ale čekal jsem, že tam nebude tolik toho beatu, OK, ten beat tam je asi na minutu, když tak rozkouskuju, tak ten beat tam je asi na minutu, i když tam úplně v pohodě mohly být nějaký další sloky, ale tak... to je asi jediný, co bych k tomu chvětknout, jinak track se mi líbí. Dám se asi do oblíbených, protože prostě je to něco jiného od Tatea, nebo takhle. On už Tate měl jeden drill track a to sice pořád nespím, ale teď se je trochu něco jiného. Lepší než pořád nespím, to asi podle mě úplně není. Ale je to OK, vydal track po albu Contrast, track je v pohodě, ale čekám něco lepšího, nějaký větší bomby čekám, takže Tate, jestli se koukáš, což doufám, že jo, tak kámo, čekám lepší tracky, než je tenhle. Tady se ne OK, ale chtěl by to něco lepšího, něco jako, nevím, něco jako, nech mě nadechnout, pořád nespím, nebo, já nevím, prostě nějaký, něco, o trochu lepšího, tady jsem byl OK, ale chce to něco prostě u level, vejš, chce to něco lepšího. Tracku bych dal asi nějakých 7 z 10, je v pohodě, líbí se mi, ale nemá to prostě na pořád nespěm, aspoň pro mě. Tak jo, já doufám, že se tady se reakce líbila, jestli jo, budu moc rád za like, budu moc rád za odběr. Dneska asi okolo 8-7 hodiny večer vychází další reakce, a to zase na Perza, na jeho track Asi se to mělo stát. A yes, dneska vyjdou dvě reakce, a to zase tahle a ta reakce na Perza, takže tak. Měl jsem u té další reakce a mějte se a čau.